Space Shuttle neboli český raketoplán je dodnes neuvěřitelným vynálezem. Myšlenka znovu použitelné vesmírné lodi se ze začátku vzdála jako naprosto nemožná. A i přesto jsme takovou loď od roku 1972 do roku 2011 měli. Za svůj život bezpečně provedl 133 misí, během kterých pomohl dopravit a sestavit Hubble vesmírný teleskop, nespočet různých satelitů, mezinárodní vesmírnou stanici a hromadu dalšího. Tak se na něj pojďme dnes podívat. Myšlenka raketoplánu přišla během 60. let. V těch dobách, když se do vesmíru posílá raketa, tak většina z ní skončila ve vesmíru jako odpad. Toto bylo extrémně drahé. Během vrcholu vesmírných závodů se rozpočet NASA pohyboval kolem 30 miliard dolarů, což upraveno o inflaci je zhruba 4,5% amerického státního rozpočtu. Toto bylo prostě neudržitelné. Během války ve Vietnamu se rozpočet NASA začal citelně zmenšovat. A jedním způsobem, jak ušetřit peníze, bylo právě postavit vesmírnou loď schopnou opětovného užití. První výzkum do myšlenky znovu použitelného vesmírného plavidla probíhal už v 50. letech, kdy americké letectvo spolu s NASA zkoušeli X-20 Dinosaur. Letectvo mělo zájem hlavně o možnosti špionáže z vesmíru a možnosti přepravy bomb. A od tohoto projektu se ale v roce 1963 opustilo. A NASA se začala soustředit na dostání člověka na měsíc. V roce 1966 NASA společně s letectvem přišla ze studií, ve které bylo řečeno, že nové vozidlo bude muset splňovat jejich budoucí požadavky a částečně znovu použitelný systém by byl nejvíce cenově efektivní. 10. srpna 1968 NASA oficiálně vypisuje výběrové řízení na návrh raketoplánu. Vývoj byl rozdělen do 4 částí A, B, C, D. V prosinci potom byla vytvořena pracovní skupina, která měla za cíl vybrat nejlepší design. Tato skupina dala v červenci 69 dohromady zprávu, ve které bylo určeno, že budoucí raketoplán bude používat pro krátkodobé lety s posádkou a bude moct do vesmíru vynést a opravit satelity. V této zprávě také byly 3 návrhy na fungování raketoplánu. První návrh měl být orbiter, což je to, co myslíme, když řekneme raketoplán, připojen k velké nádrži z motory. Nádrž by potom se odhodila a nebyla by znovu použitelná. V druhém návrhu by byly použity několik boosterů. A třetí návrh je ten, co se nakonec použil. S velkou nádrží a boostery na bokcích, které se dají znovu využít. Tento návrh byl vybrán, protože byl cenově nejefektivnější. Na raketoplán byly velké požadavky. Musel být schopen zvednout 29 tun na nízký orbit Země a aby se do ní vlezly satelity, musel mít jeho nákladní prostor 4,6×18 metrů. Kolem této doby byly také vybrány 2 boostery, které měly běžet na pevné palivo a měly se znovu využít. Poté, co přistanul v oceánu. V lednu 1972 prezident Nixon návrh raketoplánu odsouhlasil a v srpnu se rozdali kontrakty na stavbu samotného raketoplánu, externí nádrže a boosterů. V červnu 1974 začaly konstrukční práce na prvním raketoplánu, později nazvanému Enterprise. Tento raketoplán neměl mít motory. Byl určen pouze na testování a kontrolu myšlenky. Enterprise si prošel stovkami testů, například ho připevnili na záda upraveného Boeingu 747 a raketoplán měl za úkol úspěšně doplachtit na přistání. Během tohoto testování se stavěl už plnohodnotný raketoplán Columbia, ale chce později i Challenger. Po dokončení testování v roce 1979 NASA objednala další 2 raketoplány Atlantis a Discovery. Columbia čelila mnoha problémům se svým tepelným štítem. Ten byl vyrobený z velmi lehkých dlaždíček vyrobených z křemených vláken, které dokázaly odolat teplotám kolem 1260 stupňů Celsia. A na místech extrémního zahřátí je raketoplán pokrytý uhlíkovým laminátem. Ten dokázal odolat extrémním teplotám a Columbia chránil před vzniklým horkem při návratu do atmosféry. Problém byl ale v tom, že neustále padaly. Bylo je velmi těžké přilepit dostatečně silně, aby vydrželi vzlet. Columbia poprvé vzletla 24. listopadu 1918. Tyto dlaždičky dokázaly odolávat extrémním teplotám a Columbia ochránili před vzniklým horkem při návratu do atmosféry. Problém byl ale v tom, že neustále padaly. Bylo je velmi těžké přilepit dostatečně silně, aby vydrželi vzlet. Columbia poprvé vzletla 24. listopadu 1980 s dvojčlennou posádkou. Columbia se úspěšně dostala do vesmíru, ale zjistilo se, že z ní opadlo několik těchto dlaždiček. Naštěstí dlaždičky odpadly jenom na místech, kde se netvořilo takové teplo, takže se mohla Columbia bezpečně vrátit a uvítali tam Ronald Reagan a jeho žena. S raketoplány se začalo pravidelně létat do vesmíru, vynáší kosmonauty a satelity. Umožní provádět jedinečný výzkum na všem možném v bezgravitačním prostoru. Raketoplán Challenger byl uveden do provozu v roce 1983, ale o 3 roky později jej zasáhla katastrofa.
Ráno před vzletem na jeho 10. misi bylo na KSC 15 stupňů pod nulou, což způsobilo, že plyžové těsnění na jednom z boosterů netěsnilo správně, což vedlo k úniku. Následná exploze se stala osudnou pro všech 7 lidí na palubě, včetně Kristy McAuliffeové, učitelky z Massachusetts. Ta byla vybrána pro let do vesmíru, aby znovu zažehnula zájem Američanů o zkoumání vesmíru. NASA pozastavila program a následovalo důkladné vyšetřování. To odhalilo pochybení NASA, jelikož se ukázalo, že to těsnění už selhalo při ostatní starte. Jen díky druhému těsnění se nic nestalo. Při nízkých teplotách navíc těsnění stuhlo a správně netěsnilo. Program se znovu spustí až v roce 1988 z vyslání Hubbleova teleskopu. Po ztrátě Challengeru se NASA rozhodla nechat postavit další raketoplán Enterprise. Raketoplány dostaly v roce 1998 nový úkol, a to stavba ISS. Raketoplány byly jedinou formou přepravy, která dokázala efektivně do vesmíru doprovat nové části vesmírné stanice. A proto si odpracovali většinu práce. V roce 2004 ale přišla další katastrofa. Během startu se z oranžové externí nádrže Columbia odtrhl kus pěny o přibližné velikosti takových těch starých aktovek. Ten kus narazil do náběhové hrany křídla Columbia a poškodil jeden z uhlíko-uhlíkových laminátových plátů. Technici nasazí srážky s pěnou všimli na záznamu ze startu, ale ze záběru s nízkým rozlišením usoudili, že se nejedná o velký problém. Něco takového už se přeci jenom stalo předtím. Během návratu do atmosféry poškozeným panelem začalo pronikat teplo do křídla a zrostavilo ho zevnitř. Posádka zahynula. Opět bylo provedeno vyšetřování a ukázalo se, že vedení NASA opět pochybilo. Prezident Bush se rozhodl, že po dostavení ISS budou raketoplány odeslány do důchodu. Přeci jenom už byly poměrně zastaralé. Dopravili do vesmíru desítky satelitů, Hubbleův teleskop, ISS a umožnili nám udělat mnohé vědecké průlomy. Poslední mise přišla v červenci 2011 a po přistání raketoplánu Atlantis byl program na dobro ukončen. Teď žijí raketoplány už jen v muzeích. No, to bylo pro dnešek všechno. Já moc děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a já se vám těším u dalšího videa. Tak ahoj!